Dobrý den. Dobrý den. Co máme na pánu? Se bojím mozulinkové. Co znamená ten červený panáček pro nás? Že nesmíme vstupovat do silnice, že musíme stát. Zelený panáček. Chodit, že můžeme vstoupit do silnice, můžeme přecházet. Pomalinko, ale musíte dávat pozor na sebe. Nebojte se jezdit, využívat všechny silnice můžeme jezdit. Snažíme se držet. Pozor, a pozor, já jdu napřed. Tak, ještě uděláme jedno kolečko. Koukáme na dopravní značky. Snažíme se jít za své prvo. Tak, zastavit jeho stopka. Tak, pozor řidič, musíš máš tam stopku, výborně, pokračujem. Ale já taky si říkám, že to je jdu poslední. Tak, tak pojď tam, pojď poslední. Tady jeď, tam, tam jeď. Tak, vystoupíš tu to. A tady za mnou je silnice, až ke mně, Kájo, je silnice, až tady Karolíno, tady je.